České dráhy v rámci restrukturalizace rozprodávají kladiva. A samozřejmě dostanou se k tomu dva policajti. Hele, každý si koupí kladiva. Staví si ho na ty odstavné koleje. No a teď se potkají druhý den v práci a vypráví si ty svoje zážitky. No a tak ten první policajt říká tomu druhýmu. Ty čoveče, já jsem udělal takovou kravinu, já jsem prohloupil. Normálně já jsem si koupil nekuřácký vagon, takže vždycky, když si chci zapálit, no tak já musím jít ven. Na to ten druhej říká tomu prvnímu. Tak to, kámo, vůbec ještě nic není. To já v tom mým vagónu mám napsáno na záchodě, že záchod se nesmí používat, pokud je jarda gambu. Ty čoveče, já než ten vagón roztlačím, já se ti odkládám jarda gambu.